Takže vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme Star Stable. Je, máme středu, což znamená jenom aktualizace. Já jsem tam nevěděla, že něco úplně proletělo a vůbec nevím, co to je. Nicméně omlouvám se, že jsem minulý questy absolutně nenatáčela. A musím říct, že vůbec nevím, o co šlo, nebo takhle, nevím, o co šlo, jako bylo Velikonoce a tak. Ale ty questy, asi to zmizelo, že to bylo jenom na týden, takže já jsem to asi úplně promarnila tady ten rok. Život. A nějak jsem se k tomu vůbec nedostala. Asi zlají ty vajíčka už ani nejsou, takže... OK, já jsem myslela, že to bude na díl, no nevadí. Nicméně dneska máme nový poníky. A já bych si chtěla ještě zajet podívat do Modlandu do, na tu úpravu, která proběhla minule. Ohledně aktualizací, tak prý všude po prostě Silverglade a tak, tak by měly probíhat různé změny, jako stromy a tak dále, prostě jaký blbůstky, které se jenom upravejí, nebo třeba u závodů, tak máte jiný šipky, že by to mělo být jako přehlednější, jestli jsem to dobře pochopila. A já se teda rychle zajdu do toho Modlandu. Já jsem zapla natáčení, jenom jsem zapla sesko, protože já jsem přišla ze školy a říkám, jo, dám sesko, jsem tady docela brzo, byly 2 hodiny, zapnu to a sesko absolutně nefungovalo, prostě nechtěla se to nahodit, takže jsem šla mezi tím natočit Laru, takže určitě milovníci Lary můžete se těšit. A teď si chci podívat, a co se bere tady, nebo co probíhá tady prostě. A jo. My jsme tady tu, skoro. Já se koukám tady ještě do strany. Jednodušší závodění, díky novým šipkám se vám bude určitě lépe závodit, blablabla. Do samců pojedeme. Aha, hříbátka. Jo, takže nic jsem nevynechala. Ježišmarju. Trh je jinak uzavřený, takže dneska nic. Jediný, že mě teda jako mrzí, že ty Velikonoce nejsou na deal. A tohle by mělo být jinak. OK, tak tohle sedí. Já nevím, já si myslím, že mají jakoby na hezčí grafiku, jako sedí to ten malovaný styl a tak, ale upřímně sesko jakože má takovou grafiku trošku jinak, že tohleto, prostě tohleto, to je taková ta typická grafika, já jsem se nevypla Discord, já se moc omlouvám, nicméně tohleto už jak je to malovaný, tak to úplně jakoby vyčuhuje od toho stylu, což je docela škoda, ale není to špatný. Tak, to je všechno, co jsem se chtěla podívat tady. A teď já pojedu do Southwood a podíváme se na ty koníky. Uvidíme, jestli si nějakého nepořídím, ale nevím, to moc nejsem v poslední době, takže uvidíme. Tak já musím zjistit, co tam jede, protože já jsem taký kriplík, víte? Doha je Goldspur, nalalam, ne? Já nevím, co tam jezdí. Duha je. Dandl, to je těžko asi, že jo? Hermit? To je moc daleko, ne? Já tam nechci dojíždět. Já to nemůžu najít, já nevím, co tam jezdí prostě. Celou farm tady. Ano. Nečekaně, kam on to, fakt. Nedošlo ti, že tam jezdí takovýhle spoj, what the fuck, takovýhle přivozník, jako fakt. Hříbátka. Update hřívátky. OK, ještě je možnost ty hříbata do 22. května. Ještě jsem se k tomu absolutně nedostala, což bych měla, jinak zase budu litovat, že jsem to nestihla. Tak, a tady máme ty starší. Což je to i ten bílej, který má hrozně moc krásný očička, a to jsme viděli minule už. Tady ten, a tyhle ty jsou 3 nový. Yes. O, ten má modrý ošíška, to je vlastně to milý. Zdravím Brešu. Hello, hello, hello. Pum, zamáváme, tak. Ježíš, on jak se přibazlil skolo, ne? Skolo, co? Skoro. Já se omlouvám, já teď mluvím docela trošku jako blbone, protože mě se prostě udělala v puse taká boule a strašně špatně se mi mluví. Takže se omlouvám. Jak vycenil zubíky. Oni mají hrozně hezký animace, jsou fakt strašně roztomilý, ježišky. Akorát, já nevím, jestli se mi to líbí, nebo se mi to nelíbí. On má taky zvláštní zbarvení. On líbí se mi ta šňůvka, to je moc roztomilá. Kolik, že byste tady? 700. Že bychom se nějakýho pořídili? Že a moje trénování, to je strašný. Tady ten ťuflík, jediný. Jak on se vždycky zasobí, to je krásný. O, líbí se mi ty ťuflíky a tak, ale nevím. Tak, to je moje typická barva, že jo? Oh, jak má na střídačku ty kopítka? Vidíte to? Nevím, jestli to vidíte zrovna, ale... já se když tak asi oddálím. Aha, nebo oddálím. Já nechci, aby mi to spadlo. Ne, dobrý, pojď. Jsem moc blízko, tak. Takhle. Nice, better.
Vidíte ty kopítka, jak je to na střídačku? Ježiš, to je zlatý. Akorát by mohl by mít zajímavější oči určitě. Že ty hnědý v něm tak jako splývají, ale jsou takový oříškový. Já nevím, jestli by měl být ještě jeden. Ten poník netuším. A tady ten poník se líbí strašně moc lidem. Akorát já, tady to zbarvení, prostě mi tohle to nic neříká. A nikdy neříkalo. Jako jediný, co se mi líbí, že má jiný očička. To je hezký. To jsem viděla už na foce, když to někdo dával, ale... jak zavrtěl. Ale jinak se mi moc jako nelíbí. To oko má každý jiný. Ano, děkuji, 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 Brešo. Nevím. Ten se mi asi nelíbí. Ne, tady to zbarvení není nic moc pro mě. Tady ten mi připomíná moje morče, který jsem kdysi měla. Že prostě morčátko, který bylo takhle bílý a pak měl takový hnědý flíčky. Nevím. Nevím. Chci si nějakýho koupovat? Nechci. To je otázka, to jo. Jako dlouho jsem si nic nekupovala. A 700 star coins, to se ztratí. OK, tak pojďme do toho. Dáme tohodle. Ten se mi líbí asi nejvíc. Tak prostě milý, akorát... tak mrzí, že nemá jiný vačka, ale to nevadí, to se vynahradí. Tak, akorát já a jméno, znáte mě, že mě trvá vždycky si všechno strašně dlouho. Kupuju, ano, Brešo, kupujeme. Red honey, kraj, strawberry, jahůdka, to je prostě milý. Berry, já nemám žádnou berry. Co bychom dali jako berry, to zní dobře, ne? Shuffy, nevím. Mouse boy. Já to vidím na holčičku. Dle mého je to holčička. Jo. Nebo ne? Je to holčička, určitě je to holčička. Musí být holčička. Daisy tu už máme. Brian, blablabla, light, ash. Power. Candy, sky, orange, vanilla, to už máme, spirit, boy, ach jo, to budu mít tak na dlouho, počkat, já bych vám to mohla stříhnout, jo, ale mně se líbilo to belly, akorát to někde bylo, bell, no ne belly, ale berry, ježiš, já jsem trdl, šafír, belly, berry, ne belly, sakra, natko, to je roztomilý, jo, takýho cute by to mohlo být, mně se asi líbí hey berry, to je taký zvláštní, tak taký, jméno až. Jo, asi to. Hejberry. to je zvláštní, to se mi líbí. To k ní sedí. Jdeme na to. Pojďme se na ní podívat. Já vím, že jsem si toho poníka chtěla koupit už dřív, ale vím, že se mi snad z traileru líbil nějaký jiný, takže jsem si chtěla počkat, jestli se nemýlím. A doufám, že to byl tenhle. Protože jestli ne, tak asi budu hodně naštvaná. Tak, já zdravím jinak Andreju. Ne, Adrianu, pardon, se nevím číst. A pojďme se rychle podívat na toho koníka. Vlastně zajímá, zkusím to vydat co nejdřív tohle video, protože už teďka už máme půl pátý a jo, moc jsem se držela u Lary a ještě jsem potřebovala něco udělat, takže zase jsem se takhle opozdila, takže to se moc omlouvám. Tak, kde pak tě máme, Sweetie? Hej, Berry, tady. To by byl fail, kdybych ji už nějakou plnou, co? Tady, zkusíme to vyměnit za tohle poníka. Co z toho ještě si vezmu tady vybavení? Paťem. Tak, nevím, jestli červená k ní bude jako sedět, ale to nevadí. Prostě to zkusíme. Musím si poradit s tím, co máme. Ježi, ona jak drobnoučka je. Pohledí. Ježiš, uneseš nás vůbec. Hop. Jazyky. Jak je to drobňouký. Tady ten krok má i Tyrion. Ach jo, ty krásný, jazyky. Jdeme se podívat. Radši ty se rychlejš, kamo, hro. Funguj. Ten je krásný. Trvím, je ona přijela za náma. Trvím. Pojď, pobídni ho, pořádně. Ej. Mně se líbí, jak má takhle rozčuchanou tu hřívu. Ježiš, to je krásný. Myslím, že vypadá, že mají dost podobně. Ježiš, tohle vypadá tak šípně. On jak je malinkatej. Skoro ani nevidím, jak je prťavoučkej. Tu budu mít úplně mini výbavičku, ne? Jazyky. Ach jo. Tak jo. Taky citronek. Zdravím. No.
A to by bylo asi všechno z dnešního videa. Tady máme malýho prdíka dalšího, fakt jakože doslova malinkýho. Ach jo, to je cute. Dobře, mám radost z nákupu. Tak když tak můžete napsat, jestli jste si taky pořídili, protože ježiš, to vypadalo roztomile, mi se líbí ty kopítka, ježiš, to je krásný. No nic, já děkuji, že jste se podívali na tohle video, určitě se uvidíme u dalšího videa, a snad nejenom s aktualizací, doufám, a že mi vyjdou určitý věci, které mám naplánovaný, a jo, doufám, že se vám dnešní video líbilo, já se s vámi rozloučím a zatím, čus! Your soul.